vítám, fotku. Pořádný nám přeje, příjemnou zábavu, pobavte se, ať se vám někomu sebe líbí, někomu se nebude líbit, to je tak od přírody. A dávám tady teď slovo, aby se četla regule Hubertovy jízdy. Jestli poslouchejte, jo? Všem přítomným dámám a pánům zúčastněných na Hubertusové jízdě se na vědomí dávám. Za prvé, pohrdání majstrem se dopustí ten, kdo bez dovolení jej předběhne. Za druhé, nevěry těžké se dopustí ten, kdo bez dovolení majstra se odhoupí od auta a dává zpět vyskání. Za třetí, nenarušenost charakteru a kalhot musí být zachována. Dále je zakázáno nedobrovolně se zbavovat čapky, rukavy, tak, košil, alkoholíci, ticho tam, jo? Ale ani kalhot a panenství. Jo, můžeme rozměstnit, jo, můžeme rozměstnit.